Dobrý den, vítám vás všechny u dnešní přednášky na téma superhrdinové a právo. V úvodu mi dovolte, abych ještě poděkoval organizátorům této skvělé akce, kteří tak jakoby vytvořili vlastně most mezi námi, co jsme v karanténě, a mezi vámi, co jste v karanténě. A já doufám, že ta dnešní přednáška, přerušovaná mým občasným pokašláváním a posmrkáváním, bude pro vás zajímavá. Jak už jsem naznačil, téma je superhrdinové a právo. A proč si myslím, že to téma je důležité a relevantní? Tak všichni sledujeme superhrdinské komiksy. Superhrdinové se v podstatě v průběhu posledních let, desetiletí, staly naprosto běžnou součástí našeho světa. A je docela zajímavé se podívat na to, co by vlastně se stalo, kdyby superhrdinové skutečně do toho našeho reálného světa vstoupili, jaké by to mělo důsledky pro náš stát, pro náš právní řád a pro to, jakým způsobem tady žijeme. Dneska, ještě než se dostaneme k tomu střetu mezi superhrdiny a právem, tak bych chtěl chvilku ještě na úvod promluvit o mýtech, o mytologii, o důležitosti pravidel, jejich porušování, jejich dodržování, jakou roli hrajou uniformy, proč mají superhrdinové masky, proč mají zločinci masky a podobně. To jsou všechno otázky, které se s tímto tématem nějakým způsobem váží. Tak, začněme úplně od začátku. Většinou se začíná někdy v Řecku, ve starověkém Řecku nebo ve starověkém Římě. A na začátku našeho vyprávění o superhrdinech a jejich vztahu k právnímu státu je dobré si nejdřív říct, odkud vlastně ti naši dnešní superhrdinové nebo hrdinové, mýtičtí hrdinové, pocházejí. Když se podíváte hluboko do dějin, tak uvidíte, že už že mýty a mytologie je něco, co provází lidstvo už od samého počátku. Vždycky v našem vyprávění o světě vždycky byly nějací bohové, byly nějací hrdinové, odehrávaly se velké bitvy o zachování světa, o zachování řádu, ve kterém žijeme. To je takový příběh, který si lidstvo sebou nese vlastně už od nepaměti. Slovo mýtus je vlastně důležitý si na začátek nějakým způsobem vysvětlit, zakotvit. Slovo mýtus v podstatě ve staré řečtině znamená slovo vyprávění a my ho budeme považovat za určité symbolické vyprávění, do kterého lidé v postupem času, v průběhu historie transformovali myšlenky, představy a porozumění o tom, jaký svět je, jaká jsou jeho pravidla, kterými se máme řídit, a snažili se v těch mýtech a mytologiích nějakým způsobem vysvětlit tu známou otázku o smyslu naší existence, o smyslu světa. Tyhle mýty vlastně osvětlovaly člověku to, jak má žít, co je dobré, co je špatné. Původní společnosti starověké ty mýty vnímaly jako pravdivé příběhy. Pro ně v podstatě to byly takové jako média, nosiče, které přenášely prostřednictvím předávání z generace na generaci pravdu. Jsou to posvátné pravdy, jsou to příklady správného života, jsou to příklady toho, co je špatné a co je dobré. V současné době, ale když se zamyslíte nad tím, když někdo řekne slovo mýtus, tak my slovo mýtus vnímáme v trošku jiném významu a je to spíš něco, co je nějaká fikce nebo iluze. A tady vidíte ten určitý posun, jo, že třeba před, já nevím, ve starověkém Řecku slovo mýtus bylo vlastně pravdivé vyprávění a dneska my už to považujeme pouze za nějakou fikci nebo pohádku. Nicméně, ať se k těm mýtům a příběhům vztahujeme jakýmkoliv způsobem, ať už je považujeme za pohádky nebo pravdy, mýty se nějakým způsobem velice pevně zabydlely v našich srdcích a v našem světě. Na druhou stranu, ale ta mytologie superhrdinská hraje obrovskou roli v našem prostě životě, v našem prostoru, v tom, jakým způsobem se díváme na svět a podobně. Mytologie se zároveň pojí s takovou osobností, obrovskou osobností světové psychologie, psychiatrie. To Carl Gustav Jung, který byl ve své době naprosto výjimečný psycholog, který byl žákem Sigmunda Freuda. A on byl jeden z těch, kteří jakoby se snažili chápat
mýtus jako symbolická vyjádření skutečnosti. To znamená, on se postavil proti takovému tomu chápání mýtu jako nějakých báchorek, povídaček a pohádek a hledal v nich skutečné zdroje informací o světě a hlavně o lidských duších a o lidských myslích. On vlastně viděl, že když léčil ty svoje pacienty, tak viděl, že řada těch pacientů přichází s určitými obrazci, s určitými chápáními světa, s určitými postavami, které k ním promlouvají. A zjistil také, že v těch desítkách a stovkách pacientů, že se dá vysledovat nějaká kontinuita v tom jejich vyprávění, že se objevují stále ty samé postavy, stále ty samé příběhy. A on tyto příběhy silné a neustále se opakující nazval archetypovými představami. Přišel s termínem archetyp, který dneska samozřejmě už je běžnou součástí našich slovníků. A vlastně to jeho chápání toho, co archetyp znamená, je, že jsou to určité vzorce chování, které se předávají kulturou. Je to něco, co máme všichni vlastně v sobě, co dostáváme do sebe výchovou a vnímáním svého okolí. Těch archetypů byla celá řada a pro Junga byl nejdůležitější a nejzásadnější archetyp hrdiny. Hrdina to byl pro něho naprosto zásadní archetyp, který stělesňoval takovou tu neopomíjející touhu člověka po věčnosti, po překonávání sebe samého. Takový ten příběh té transformace těch hrdinů, kteří vlastně procházejí určitými zátěžovými zkouškami, ve kterých postupně uspějí a potom vlastně jakoby skrze to utrpení, skrze plnění těch úkolů se z nich stávají lepší, plnější a dospělejší osobnosti. Jo, to je takový mýtus, který je vlastně jako nejsilnější v té lidské představivosti. Takovým prvním hrdinou tohoto typu, který se vlastně usadil v mytologiích a zároveň naplňuje tady tu Jungovu definici, byl hrdina jménem Gilgamesh. Gilgamesh je hlavní postavou vlastně nejstaršího literárního zachovaného díla, které má lidstvo k dispozici. Je to ten slavný epos o Gilgamešovi. Nemáme dneska prostor si ho tady nějakým způsobem podrobně rozebrat, ale je to velice zajímavý příběh. Ten Gilgameš a ten příběh pochází ze Sumeru, což je vlastně považováno, městský stát Sumer je považován za kolébku celé lidské civilizace. Spousta věcí, které vlastně se později rozšířily po celém světě, se říká, že pochází ze Sumeru. A Gilgamesh byl přesně tady prototypem toho hrdiny, který vlastně procházel určitým vývojem a jeho hlavní cíl byl tedy získat nesmrtelnost a stát se v podstatě bohem. Ty komiksy, o kterých se dneska budeme bavit, ty už se dají s troškou fantazie dohledat už někdy ve druhém tisíciletí před naším letopočtem. Samozřejmě, abych mohl udělat tenhle můstek mezi současností a 2000 lety před naším letopočtem, tak je to trošičku zkreslení. Nicméně na řadě nástěnných maleb v různých jeskyních a v různých prostě prostorech můžeme najít malby, které nejsou statické, to znamená, kde tam není jakoby jeden obraz, který něco zdůrazňuje nebo zobrazuje, ale je to sekvence různých obrázků nebo obrazů, které vyprávějí příběh. No, to je vlastně i ten komiks, že to není jenom jeden obrázek, ale je to sekvence. To znamená, že pomocí různých obrázků, dílčích, my vyprávíme nějaký příběh. A tyto věci nacházíme vlastně už v prehistorii lidstva. Ty komiksy, jak je známe dneska, ty mají svůj původ na počátku 20. století a většinou se datují tak do 30. let 20. století do Spojených států. A na jeho rozšíření samozřejmě měla vliv ta nová nastupující doba televize, rádia, hudby a podobně, kdy lidé začali najednou mít větší přístup k různým zdrojům kultury, zábavy a informací. No a najednou musíme si uvědomit, že začala vznikat ta masová kultura a ty komiksy jsou její naprosto imanentní součástí. Docela zajímavé je, že komiksy zpočátku byly vnímány jako něco negativního, něco, co škodí mládeži. A na těch komiksech a vlastně tím způsobem, jak ty komiksy vypráví ten příběh, lze relativně dobře
i zachytit různé fáze vývoje společnosti ve 20. letech. Ty témata, způsoby malby, způsoby vyprávění a podobně. Takže z tohoto pohledu jsou komiksy velice cenou studní informací o světě, o vývoji současné společnosti. Zatímco tradiční hrdinové z těch dávných bájí byly nazýváni hrdiny, tak v tom 20. století se v hrdinové komiksu začaly nazývat superhrdiny. Vlastně zase to vychází z toho, že byla potřeba nějakým způsobem ještě zdůraznit ten jejich význam v tom našem současném světě, tak vznikl ten přívlastek superhrdina. Superhrdinu definujeme v podstatě jako muže nebo ženu, který je obdařený nějakými speciálními schopnostmi. A ty schopnosti používá v boji za pravdu, spravedlnost a ochranu nevinných. Na druhé straně potom stojí superpadouch, který má také speciální schopnosti, ale ty schopnosti jsou využívány spíše k nějakým těm jakože negativním nebo protizákonným cílům. Superhrdiny, jak jistě víte, můžeme dělit na dvě základní skupiny. První skupina je ta, která ty neobyčejné speciální supervlastnosti získala nějakým způsobem už od narození, že už se narodili jako superhrdinové a sem patří třeba Superman, Aquaman anebo Wonder Woman. Pak existuje druhá skupina superhrdinů, kteří tyto vlastnosti získali buď náhodou, nebo nějakým technickým či vědeckým vymoženostem. A tady do této skupiny patří třeba Batman, Spider-Man, Kapitán Amerika, Hulk nebo The Flash. Takže to jsou dvě skupiny superhrdinů a ti z vás, kteří ty superhrdinské příběhy sledují, tak vidíte, že ten původ těch schopností hraje zcela zásadní roli i v tom, jakým způsobem ti hrdinové prochází tím světem a jaké úkoly na sebe berou. Superhrdina tedy kromě toho, že má nějaké superschopnosti, má také dvojí identitu. To je zajímavý vývoj, který jakoby nějakým způsobem se trošku rozchází s tím původním hrdinou z těch epických starých bájí. A komiksový hrdina v podstatě v tom našem současném světě na povrchu vystupuje jako zcela obyčejný smrtelník. Je to někdo, koho bychom na první pohled nerozeznali. Sami vidíme Peter Parker nebo Clark Kent na povrchu v té lidské společnosti vypadají jako zcela obyčejní mladí muži, kteří v podstatě spíše žijí takový jakoby obyčejný šedivý život. Ale jakmile se objeví to nebezpečí, tak ta civilní postava, kterou ten superhrdina má jako tu svoji masku, tak on tuhle tu masku vlastně zhodí a na scénu najednou přichází ta jejich pravá, skutečná superhrdinská identita. No a tahle ta superhrdinská identita má také svoji masku. Je to taky vlastně druhá jakoby vizuální součást těch osobností těch lidí. Většinou je to nějaký kostým nebo je to nějaká maska na obličeji třeba. Ale taky je zajímavé si všimnout, že v podstatě už z toho kostýmu a z té masky my můžeme nějakým způsobem trošku odhadnout, jaké schopnosti ten jednotlivý superhrdina má. Protože ta vizuální stránka toho superhrdiny je nesmírně důležitá součást toho příběhu, který vlastně ten komiks vypráví. Ta určitá dvojí identita a takový ten život, jakoby běžný život, šedivý život, třeba Peter Parker, ten život, který prožívá, v podstatě slouží ke dvěma nějakým účelům. Jeden z těch účelů je to, že samozřejmě má vytvořit takový jako prostor pro to, aby jsme my, čtenáři toho příběhu, se s ním dokázali lépe identifikovat, ale zároveň vlastně se tady poukazuje na takový ten určitý vývoj a na to, že vlastně i ten superhrdina je ve finále jenom člověk, je opravdu jeden z nás a ten příběh je vlastně příběhem každého z nás jednotlivě. Tak teď se můžeme už konečně dostat, když jsme si teda osvětlili, že superhrdinové reprezentují nějakou dlouhodobou, tajnou vlastně touhu člověka po tom, aby v naší společnosti byli přítomní nějací hrdinové, kteří mají speciální schopnosti, kteří dokáží porážet ty velké nebezpečné protivníky, kteří nějakým způsobem reprezentují takovou touhu a představu člověka, že existuje ještě něco víc než ta naše běžná existence. Tak teď už se můžeme konečně dostat k tomu, jak by tito superhrdinové, kdyby skutečně vešli reálně do toho našeho světa, s jakými problémy by se v tom současném světě právního státu potýkali.
Ten vztah superhrdiny k zákonu v podstatě představuje určitý paradox. Tam je prostě takový paradox, který si možná ne pokaždé uvědomujeme, když se díváme na ty úžasně spektakulární superhrdinské filmy nebo když si čteme ty skvělé komiksy. Superhrdina sice na jednu stranu uvažuje o, nebo superhrdina vlastně se snaží dosáhnout toho, že usiluje o zachování spravedlnosti ve společnosti. Ten superhrdina vlastně vystupuje, odhazuje tu svoji každodenní masku a nasazuje si tu svoji masku, která reprezentuje toho skutečné já. Pouze ve chvíli, kdy ho ta společnost potřebuje. Ta společnost ho potřebuje většinou, no vlastně pokaždé tehdy, když buď selhávají její běžné metody regulace kriminality třeba, a nebo když do toho prostoru té společnosti najednou vstoupí nějaké zlo v podobě nějakého superpadoucha, se kterým si ta běžná infrastruktura té společnosti nedokáže absolutně poradit. Určitě vám na mysli hned vyskakují celé řady těch úžasných superpadouchů, kteří prostě najednou se někde z ničeho nic objeví a boří města a podobně. A v tu chvíli prostě vyletí Superman z té svojí telefonní budky a začne zachraňovat svět. Ovšem na druhou stranu, je si třeba říct, že když si představíme ten dnešní svět, který je takový jako regulovaný tím právem a jsou rozdělené ty práva a povinnosti, tak ten superhrdina představuje obrovský problém tady pro tento systém. A my si teďka řekneme, proč. Proč je to vlastně problém pro myšlenku právního státu, ve kterém žijeme. Totiž myšlenka toho právního státu žije na předpokladu, že společnost se řídí zákony, které jsou bez výjimky platné pro všechny a o vině a trestu rozhoduje v soudním řízení soud. To znamená, vychází se z představy, že existuje nějaká kolektivní shoda na tom, co je zákonné a co je protizákonné jednání a že tu spravedlnost vlastně nevykonáváme my osobně jako lidé, ale že tu spravedlnost za nás vykonávají ty aparáty toho státu. Tomu se říká takzvaná procesní spravedlnost. Nicméně superhrdinové, jak jste si všimli, tak většinou, když zasahují, tak nesedí s týmem právníků, nekonzultují ze soudci, jestli to nebo ono je ještě v souladu se zákonem nebo ne. Určitě nikdy jsme neviděli Supermana nebo Spidermana, že by někam letěl zachránit svět a po cestě si četl občanský nebo trestní zákoník a snažil se zjistit, jestli jeho jednání nezaloží prostě skutkovou podstatu nějakého trestného činu. Ta spravedlnost těch superhrdinů, kterou se takzvaně doručují, je spíš takzvaně substantivní, to znamená věcná. Tam jde spíš o to, že vlastně oni potřebují za každou cenu splnit nějaký účel a ten proces, který k tomu účelu vede, je pro ně nedůležitý. Což ale je v naprosto jako absolutním rozporu s takzvanými procesními pravidly řádného procesu. To je prostě jednání, které je naprosto nepřijatelné. A z hlediska zákona, z hlediska soudů a z hlediska toho právního státu, ve kterém žijeme, toto jednání je vždy potřeba kvalifikovat jako nezákonné. Takže superhrdinové se vlastně neustále pohybují za hranicí zákona a z hlediska práva oni jsou stejní zločinci jako ti superpadouši, kteří páchají to zlo. Takže dochází k takovému paradoxu, že ti superhrdinové, kteří vlastně zachraňují ten systém, ve kterém my žijeme, tak ho zachraňují pouze díky tomu, že ten systém porušují. Oni vlastně musí se ti superhrdinové vlastně stát superpadouchy, musí se stát zločinci, aby mohli vlastně zachránit nebo ochránit spravedlnost ve společnosti. To znamená, z hlediska toho právního státu se nedá úplně jako efektivně rozlišovat mezi tím, kdo je superhrdina a kdo je superpadouch. Jediné to dělítko nebo jediné to rozlišení, které my vlastně máme k dispozici, je motivace jejich skutku. To znamená, ten superhrdina, jeho jednání je jakoby přijatelné pro tu společnost a dejme tomu, že by třeba mohl být v nějakém následném soudním řízení osobozen právě díky tomu, že je vlastně motivován tím, že chce dosáhnout nějakou spravedlnost nebo zabránit nějakému nezákonnému chování. Ovšem v té moderní společnosti je další ještě takový jeden malý problém, protože ten superhrdina vlastně bere tu spravedlnost do vlastních rukou a tím pádem on vlastně sám sebe pasuje do pozice jednotlivce nebo člověka, který chápe, nebo který jakoby nějakým způsobem zosobňuje to pojetí spravedlnosti, které by mělo být ale s pojetím spravedlnosti celé té společnosti. Proto tady vlastně máme
normotvorbu, proto jsou parlamenty, proto existují ty dlouhé diskuze, které předchází tomu, než je přijat zákon, proto ty zákony přijímá poslanecká sněmovna, která je vlastně jakoby zmocněna, která je zmocněna občany té země, aby vlastně jakoby vyjadřovala nějaké přesvědčení lidí o tom, jak ten svět má vypadat. Takže tady vychází se z nějaké té procesní spravedlnosti, o kterém jsem mluvil, a ta je nějakým způsobem v rámci té fikce toho, že vlastně skutečně toto je reprezentace toho, té vůle toho národa, je vlastně legitimní. Zatímco ten superhrdina je vlastně jednotlivec, který se prostě ráno podívá, uvidí, že se něco děje a vlastně zhnutí svojí, svého srdce nebo svojí mysli se rozhodne nějakým způsobem konat. A tím pádem, pokud my v této společnosti umožníme přítomnost a existenci superhrdinů, tak se dostáváme do situace, že oni jsou sice na jedné straně strážci spravedlnosti, morálky nebo dobra, a na druhé straně si musíme položit tu otázku, kdo vlastně hlídá ty strážce. Who watches the watchman? To je vlastně jeden z těch největších problémů, který vlastně přítomnost superhrdinů ve společnosti vyvolává. Mimochodem skvělý film The Watchman, teďka i seriál, na které bych vám doporučil se ve volném čase teďka v karanténě podívat. To znamená, ta perspektiva mezi superpadouchem a superhrdinou z takového čistě formálního právního hlediska se dá říct, že vlastně je poznatelná nebo určitelná, jenom když vlastně my zohledníme tu naši vnitřní perspektivu. To znamená, že pro mě třeba jednání někoho může být super, je to superpadouch, ale pro někoho jiného to jednání toho superhrdiny může být superhrdinské. Pro mě bude padouch, pro někoho jiného bude hrdina, protože my nemáme vlastně univerzální měřítko, kterým bychom ty jednání těchto super lidí mohli efektivně nějak poměřovat. Tahle to etické dilema, které se tak jakoby trošku prolíná v podstatě všemi těmi superhrdinskými příběhy, je vlastně asi nejvíc viditelné v tom slavném filmu z roku 2008 režiséra Christophera Nolana Temný rytíř. Tam je to opravdu teda velice dobře demonstrováno a tam se ukazuje ten takový neoddělitelný vztah mezi hrdinstvím na straně jedné a zločinem na straně druhé. Tam se ukazuje, že ne každý, kdo je považován za hrdinu, skutečně hrdina je, a že ne každá heroická postava se může v průběhu celého toho příběhu neustále vydávat za toho hrdinu, protože vlastně ty okolnosti toho příběhu, motivace těch lidí, je může velice snadno vlastně přehoupnout do té roviny toho padoucha. To znamená, my jakoby nejsou hrdinové, nejsou padouchové, ta hranice je velice tenká a ta společnost je strašně křehký instrument, že ta přítomnost vlastně těch superhrdinů v té společnosti vyvolává vlastně obrovské potenciální napětí v té společnosti. V příběh v Temném rytíři je v podstatě, určitě vám je všem známý, stojí na tom, že Batman v podstatě jakoby chce do důchodu, chce najít někoho, kdo by tu spravedlnost bránil na jeho místě, s tím ale, že chce, aby ty hrdinské činy konal někdo, kdo k tomu nepotřebuje masku. Chce hrdinu bez masky. Ale ve filmu se najednou ukazuje, že hrdina bez masky existovat nemůže. Že prostě bez masky nelze vykonávat ty činy, které ten superhrdina vykonává s tou maskou. A ta přítomnost nebo ta potřeba té masky v té společnosti je ještě zdůrazněná tím, že i ten padouch vlastně potřebuje tu masku. Vždycky ten superhrdina, superpadouch musí mít nějakou masku. A my si za chvilku vysvětlíme, proč je to tak důležité. Ten film ukazuje zcela jasně, že hrdina musí mít masku. Ale ta maska není superhrdinský kostým. Ta nejdůležitější maska je vlastně ta maska padoucha. Protože bez přítomnosti superpadouchu a té strašlivé třeba masky, ten superhrdina nemá v té společnosti místo. Znamená, pokud chceme mít superhrdiny, musíme mít i superpadouchy, protože bez padouchů ti hrdinové vlastně jakoby nemají v té společnosti smysl a ta společnost by je postupně vlastně vytěsnila. Protože jejich existence superhrdinů je ospravedlnitelná jenom přítomností těch superpadouchů. Proč je ta maska tak strašně důležitá součást toho superhrdinského kánonu? Proč vlastně si nasazují ti hrdinové ty masky a proč si nasazují padouši masky? Když si nasadíte masku na obličej, tak se vlastně osvobodíte od pravidel té společnosti, protože ta naše tvář je určité takové jako rozhraní mezi námi
a tou společností. Ta tvář zakládá určitý etický závazek mezi mnou a pravidly té společnosti. V okamžiku, kdy si nasadím tu masku, tak já nejenom, že přijímám novou identitu, to znamená, že já třeba bych byl nějaký, já nevím, super něco, když si nasadím tu masku, ale já zároveň v tu chvíli mám možnost popřít ty etické závazky, které v určité společnosti mám. V okamžiku, kdy ta společnost nevidí můj obličej, tak se jakoby ukončí takový ten kontrakt mezi mnou a tou společností a já jsem najednou osvobozený od těch omezení, které ta společnost sebou nese. V tom vlastně spočívá největší síla těch superhrdinů a vlastně i to největší jejich nebezpečí. Superhrdina v podstatě je osoba, která je jakoby v té společnosti nesmírně potenciálně prospěšná, ale zároveň je i pro tu společnost nesmírně nebezpečná. A takové ponaučení na závěr je to, že vlastně, když vidíte ten příběh o tom temném rytíři, tak tam vidíte, že v podstatě bez určité masky ta společnost nikdy nemůže efektivně fungovat. Masku si musí nasazovat i policisté mají uniformy. Takže na závěr bych to tak uzavřel, že superhrdinové do toho světa práva, ve kterém my dneska žijeme, v podstatě nepatří. A my si můžeme jenom přát, aby nevznikla taková situace, kdyby nějaký superhrdina musel přijít a začít konat na místo aparátu právního státu. Protože potom bychom se dostali do nekontrolovaných situací, ve kterých bychom velice obtížně dokázali udržovat ty pravidla, které tady ta společnost dlouhé roky a desetiletí buduje. Tak, děkuji moc za pozornost. A pokud budou nějaké dotazy, tak možná bude možné v diskuzi pod tímhle přenosem nějakým způsobem na ně potom odpovídat. Takže ještě jednou děkuji moc organizátorům této akce a budu se těšit možná někdy do budoucna na shledanou.